Dortmund a následně v nejvyšší anglické fotbalové soutěži s Bournemouthem. Tak a Anthony Gordon. Při změny tedy oproti tomu zmiňovanému zápasu s Bournemouthem. Mimochodem, útočník, který dnes bude hrát naproti němu, Alexander Isak, dal stejný počet gólů. Vše je připravené. Domácí. Miley. Alexander Isak! Wellington Miley. Vše v pořádku. Kukurea se tam zapomněl a Isak si poradil fantasticky. Sterling porodí přímý gol. Musí mít radost. Stejně jako každý nezau. A na časté žluté karty. Fantastický balón. A ještě lepší. To byl přesný balón. Offside ani náhodou. Lasel si přetahovat. A pozor, tohle je velká hrubka. Joel. Individuální chybu. Ale tahle byla potrestána nekompromisně. Riskantní, no ale to, co si dovolil teď Reece James, to bylo hloupé, zbytečné. Napřed věří se na Badia Shela, respektive na Thiaga Silvu. Pálí a dává gol 4-1. Vstoupil do St. James's Parku z Evertonu. Mnozí říkali, že je zvyklý na anglická média, když přestupoval do Anglie, ale víc toho nepředvede, protože...